Hrana. Měsíc jsem dvouma, tak jsem tu ruku nemohl moc zatěžovat, musel jsem jít hodně opatrně. Ještě nejsem tolik vyježděný. Jediný takový limit, na který jsem teďka tak nějak přišel. Loni jsem nyní nově vlastně odjížděl v těch sjezdech a v té technice, ale to bylo naopak. Ne, že mě to limitovalo při závodě, ale tady schopnosti, než to zase do nich dostanu, tak to možná ještě bude tu linku trvat. Myslíte na to nejvyšší a samozřejmě byste chtěli určitě? To byli bychom rádi za medaily. Jací další jezdci a týmy jezdí řetězy KMC? Express Merida tým v Čechách s paprskou nesvadbou a z těch světových týmů Dimension Data v čele s Markem Cavendishem, který vyhrál teď první etapu Tour de France na řetězu KMC. Tak je to přímo tovární tým KMC, BH Santur, KMC tým, který tady má zastoupení na mistrovství světa. I want to ask you how do you feel par minutes before your race now in Elite and World Champion in Nové Město na Moravě? It's really cool to be in a strong team like French team. A good atmosphere inside and yeah, everything works well. Any chain maker will say he has the best system to connect, but I can say it's the easiest system for the consumer, for the rider. Chtěl jsem se tam někde zbytečně zaseknout v nějaké velké skupině, což by mohlo být nebezpečný, takže já jsem si jel svoje, aby se to roztrhlo. Problémy závodníků, kteří reprezentují Českou republiku a jsou pořád na prvním a třetím místě. V kategorii mužů je dalších 10 závodníků, kteří mají podobnou výkonnost. Bylo to samozřejmě super i pro Ondru, že dokázal dobře odstartovat a mohl tam jít s náma. Samozřejmě škoda, že tam nevydržel. I tak si myslím, že on měl perfektní závod a určitě pro český fanoušky, tak to bylo hodně napínavý, když mohli vidět dva Čechy vepředu, tak to je super a ta jeho vůzovka bramborová medaile je perfektní výsledek. Že tam byl Nino Šutr a zrovna vlastně se tomu odstřídal a tak si myslím, že by bylo dobrý si trošku odpočnout, tak on to hnedka využil a nastoupil a tím se jakoby rozhodlo, vytvořil si náskok a já jsem na to nebyl nějakým způsobem schopný reagovat. Do you have preferred some special colors for your bicycle? We put the gold one. It looks really well, it's nice. Now it will be important win in this race. yeah, maybe, yeah, it's something to keep in your mind, the gold. V životě na sebe nesadil, že mu tam ujedu pomalu v kopci a rozhodnu to výkonnostní. Myslel jsem, že spíš to bude ve škutě nebo v technice, takže to mě zase udělalo radost, že v těch kopcích i na to se mi nejelo úplně dobře. Nemohl jsem se dostat do rytmu, tak ten konec jim zvládnu super a toho Juliana výrazně porazil, takže toho pramení jakoby radost. Vítěz bronzové medaile po Fox Julian Axel! Julian Axel, který je zvětší Fox, vyskal na mistrovství světa Hoxku Soudra, na Moravě, Tam máme hodně silnou tu skupinu elitních závodníků, kde Tomáš Paprska s Honzou Nesvadbou tak patří k naší absolutní špičce. Tak koukám, máš tady podporu v českém týmu. To byl super závod, jsem tam byl chvilku ve 30, nepodařilo se mi to udržet, ale pak vlastně dvě kola na to se mi to zase chytlo, rozjelo a v posledním kole jsem, mám dojem, předjel ještě 4 lidi a byl jsem jako silnej v tom tý koncovce. Ten závod se pro mě nevyvíjel dobře a pak mě prostě už došlo a byl jsem rád, že jsem to vůbec dojel. Elitní kategorie tak je hodně našlapaná a 34. místo Honzy Nesvadby tak je určitě letos nejlepší jeho výsledek a já doufám, že se mu povede ještě na svěťáku se kousek posunout. Atmosféra byla ještě o level vejš a i ty místa, kde řiteli fanoušků nebylo, tak to bylo narvaný a mě to strašně pomáhalo a ta atmosféra je perfektní. Všechny závodníky, tak to žene ještě mnohem víc a vymáčku si byl úplně ty poslední síly, takže to je fakt něco neskutečného, co tam fanoušci předváděli.
místo. Na mistrovství světa hokejový show v Lévisce na Moravě ocenil Jaroslav Kulhavý. Celý závod bojoval o pětivější kov. Nakonec získal skvělé druhé místo a